Bonfire level 2, aha. Ale nebude, nebudou pak jako silnější ty mobky, bude to silnější, ne? Nebo mě jenom trolíš? Jej. Tak zkusíme znova toho bossa, no. Uvidíme, jak to dáme. Každý díl má trochu jinou mechaniku. Ty brďo, mě o mě vědí, ne ty? Ne. No, sem taky nesmíte běžet, to je taky další věc, kterou jsem zjistil při hraní včera a předtím. Že jakmile běžíte sem, tak vám dozad jde ten velký potkánek. Což taky nechcete, že jo? Tak, dobrý, je po něm. Plus jedna, no jo, Estus Flask plus jedna, už to vidím. Znamená, že je prostě účinnější. Hoho. Mhm. Okej. Okay. Běžíme. Trisko, labutě. Točíme se. Tak, tenhle jste mě možná zapíchne. Dobro, to bylo těsný. Ale tenhle by mě mohl zapíchnout, hele. Ty brďo, to bylo těsný. Jak se směje, ne? Pustě. Tak jdeme, pokračujem. Teď by mi to mohlo možná pomoct. Epic Love, když tak. V komandech. Ale to nefunguje. No. OK. A tohle je dobrý. Co také interruptovat tou animací další. Hele, koukej, hop. Animace, bum. Umři. Hezky. Se jich zbavím jenom tak, že... Oh shit. Viděl jsi to, jak to bylo naváděný? Viděl jsi to? A animace. Oh shit. Mhm. Jo, jasně. A dáme si, jo, to je síla. A animace. Jaj. No, chcípni. Ty animace jsou fakt brutální. A taky to, jak se obrací pořád. Tak víme, že je bugnutej teďka, protože to nedělá zvuky, tak má bugnutý ty vejce. To znamená, že ho můžeme domlátit tady, ale to je hodně nepříjemný, protože... To je hodně nepříjemný, protože ten týpek... Aha, OK. Animace pryč, skákej, potřebujeme... Je bugnutej, to znamená, že ho tady budeme muset domlátit anebo chcípnout. Jedna z toho. OK. No, dobrý, OK. Ty mobky mě štvou, protože toho bosse si loknout nemůžu. A ty mobky bez toho, aniž by si je loknul, tak jsou téměř neporazitelný. To znamená, no... A ta kamera je taky pitomá, že by ukazovala třeba zleva, zprava, že přichází útok. S tím taky nepočítali vývojáři, jakože.
že máš kameru za zádama, ale ze zad ti přijde týpek a praští tě do zad, jo? Takže máš tak asi desetinu vteřiny na to, aby si vůbec zareagoval. No samozřejmě nezareaguješ, to je logicky. Dobrý. Vidíš, ale vidíte to? Že teď mu už ne... Teď ho budu muset jako umlátit. Jinak jako má smůlu. Budu ho muset tak dlouho mlátit do vajec, až ho to zabije. No a teď hele, loknutí. A lokne to místo toho bose, to loknulo mobku, která je za tím bosem, za živou hmotou, která je asi brutálně jako tisícikilová, takže to lokne prostě mobku. OK. Dává smysl. Animace. Jej bože. No nic, jako asi se to dohrá dá, protože to dohráli lidi. Ale je to tak brutálně těžký, už jenom kvůli tomu engineu nedodělanému a tak. No. Se otočil zády ke mně. A teď umřu, hele, teď umřu. No. Už nám zbýval jenom kousek. No ale všimnul jsi Snachis, že byl bugnutej. Že běžně jako tam ty mobky nejsou, že jo? Protože se propadneš dolů. Vím, že teďka se bugnul. A... No je to bug. A je tady hrozně moc bugů, který už za ty léta, co je ta hra vydaná, mohly být dávno opravený. Ta hra mohla být prostě úplně jinde. Rozumíš? Jako hardcore je hardcore, ale když prostě je to hardcore jenom kvůli tomu, že je to zabugovaný. To je už je jako jiný level hardcore, jako. To je jak kdyby si prostě řekl, že namodování je taky vlastně určitý stupeň prostě zlepšení, nebo cheat, že je prostě určitý stupeň zlepšení úrovně. Jo? Jo, v single playeru třeba jo, no. A cheat většinou je jako domakanej dokonce, jo. Ale prostě... Jestli prostě je hra úrovňovaná podle toho, kolik má v sobě bugů, tak ta nejvíc zabugovaná hra je vlastně nejvíc obtížná. Protože... Sorry, není to dodělaný, takže... To bylo vlastně v plánu. To bylo vlastně v plánu. No jako jo, já si stěžuju, protože mě štve, že to nedokážu udělat i přes ty bugy, jo. Jakože ostatní to dali, ale... Prostě mě to mrzí, no. Vysoký smysl pro spravedlnost. To je můj velký problém. Za každou cenu prosazovat spravedlnost. S tím se potýkám, no. Bez ohledu na to, jestli s tím něco udělám nebo ne, tak prostě si stěžuju na spravedlnost. Že je to nespravedlný. Wow. Teď jsem uhnul jen tak. Hele, a teď ta kamera? Vidíte to? Jak je možný, že mám tu kameru takhle krásně viditelnou za sebou? A předtím to bylo hrozně úplně neviditelný. Teď ta kamera je úplně boží. Teď vidím všechno. A teď už zase nevidím nic. No ale stejně jsem chcípnul. Vidíte to? Ta hra si prostě dělá, co chce. Ta hra si dělá, co chce. Na konzole je víc bugů než PC. No, OK, to je jedna věc, no. Ale prodávají na PC 3 edici. Jakože 1, 2, 3. Oni místo toho, aby řešili, proč si to lidi nekupujou na konzoli, že je to třeba zabugovaný. Tak řešej, jak zvýšit prodeje, takže dají prostě 3 kusy dohromady. Místo toho, aby opravili těch pár bugů, který tady mají, který už dávno opravili, takže určitě mají nějaký, já nevím, nějaký prostě způsoby, jak to opravit.
Neže by tomu museli věnovat nějak moc pozornosti. Prostě jenom vezmou nějaký... Rozumíš, místo toho, aby to opravili, tak řešej. Jak to prodat tím lidem v tomhle stavu, v kterém to je. Tak vezmeme třeba 3 kusy, 1, 2, 3, dáme ji dohromady a prodáme to. OK. Úplně se mi rozjasnila mysl a přesně vím, proč to dali dohromady. To je hustý. Jak nejvíc ochcat kupující. Úplně jak nejvíc ochcat kupující. Ne jak zlepšit svůj produkt, aby ten člověk pak přemýšlel, když vydáme novou hru, jestli si to koupit nebo ne. Ale jak ochcat kupující, jakmile se to koupí, už nás to nezajímá. Prostě Brutus. Hele, řach, jak dostal, ne? A mě to moc neubralo. Na trojedici na konzole, no, oni vědí proč přesně. Ale to je prostě brutální. Jenom mám 100 chutí vzrušit normálně tu předobjednávku. Jenom kvůli tomuhle s tomu debilnímu přístupu, jo. Prostě přehčíme kupující tím, že místo toho, aby jsme to opravili, tak z nich uděláme debily prostě. Koupíte si trojedici a... Ale. Zabil jsem ho já nebo on? Hej! Cože? Jak mě chytil, teď běžně mě tam nechytí. OK. Animace. Tak, animace mě zabije. Hop. A já to věděl. No, dobrý. Mhm. Tak. Ne, platíš za množství bugů. Platíš za to, že vlastně máš trojedici, že jo? Máš trojedici, zabugovanou trojedici. A dobrý, že když piješ flašku, tak tě to občas hitne, občas tě to nehitne. Mhm. Zjistil jsem, že v téhle hře si musíš to zjistit ty rytmy, no. Že tady jsou rytmus jako útoku, který ten boss jak kdyby provádí. I ty mobky provádějí nějaký rytmy pohybů, který když se naučíš, tak ti pomůžou. Hezky. Ale nemáme flashy. A... To je průšvih. No, tohle... To je průšvih, no. Máme 8. smrt. Tak máme zhruba hodinu na to. Hodinu na to, aby jsme toho bosse prostě sejmuli. Hodinu. No, a to je prostě škoda. Je škoda, že ta společnost vůbec nevěnuje jako tomu produktu. Oni berou prostě Dark Souls na PlayStation jako úplně odlišnou hru versus Dark Souls na PCčko. Kdybych tohle věděl před koupí, tak si to radši koupím na PCčko. Fakt radši. Protože nechci prostě hrát zabugovanou hru. Nechci. Na rovinu, nechci. Štve mě to, že člověk, který má tu samou hru, ale na jinou platformu, tak si zahraje 1000x líp, než člověk, co hraje na PlayStationu. Byť ta hra je dělaná na gamepad,
To znamená na PlayStation nebo na konzole. Protože na PC gamepad prostě je něco, co je navíc. Taký add-on. Něco, co je navíc. Běž do hajzlu, ty čoklejeren. Sorry za ty sprostý slova, fakt. Mě to sere. Co mám ban? Jo, mám ban, jo, takhle. Time out. Teďka mě neuslyšíte 10 minut. Ne, je to fakt jako... Zalep si pusu na 10 minut. Ne, je to brutální jako. Je to brutální. To člověka nasere, že když víš, že máš prostě chleba z jedný byly prostě plesnivej. Prodávaj ho plesnivej. A z druhý byly prostě chleba naprosto v pořádku, ale cena je stejná, nebo přibližně stejná. A ještě z tebe udělají jako blbce. Kup si dva chleby v akci, prostě dva za cenu jednoho. Čau, čau Vojto. Dva za cenu jednoho. Ale pak zjistíš, jakmile rozbalíš ty dva, že jsou plesnivý, prostě sorry, ale to je fakt brutus. Jo, ten byl dobře schovaný u té nohy. Viděli jste to? A na co on tady útočí? A zase to drží v jedné ruce. Vidíte to? A já jsem nezmášnul trojuhelník. Ne, dobrý. Drží to ve dvou. Beru zpět. Aha, ok. Pryč, pryč, animace. Ok. Tak, cípáme. Cípli jsme zase. Animace. Ne, debata je jenom o tom, že společnost, která vyvinula tuhle tu hru, tak neměří stejným metrem pro PlayStationovou verzi a PC verzi. Že oni mají jak kdyby balíček na PC verzi na opravení bugů, který už opravili na PC verzi, ale na PlayStationový verzi ne. A místo toho, aby investovali trošku času do toho, aby ten balíček prostě nějakým způsobem třeba předělali, protože to asi nebude stejná verze, a udělali to i na PlayStation, tak místo toho prostě udělají troj edici, kupte si tuhle tu prostě srajdu a my na vás vyděláme. Jo, no tak v tom případě to vyvíjejí zvlášť jako rozděleně. To bude ono. Místo toho, aby to prostě jako opravili, třeba to někdo netestoval na PlayStationový nebo na konzolový verzi. Já nevím, jak to mají, jestli mají všechny tři, nebo mají prostě špatný přístup k tomu vývoji, že to rozvíjejí jako zvlášť, že to ta samá hra na různý platformy, ale vyvíjejí to prostě zvlášť. Což je jako přístup typu pečeme chleba, ale pro každý druh chleba máme zvlášť pec prostě. Což je nesmysl, že jo, máš jednu pec a pečeš chleba prostě postupně. A nebo společně, to je jedno. Tři různý chleby v jedné peci. Hotovo. Je to tak jednoduchý, pane bože. Jako neříkám, že je jednoduchý vyvinout hru, to ne. To samozřejmě vůbec, to žádná. To brutálně těžký. A i tohle, co teďka vlastně tady hrajeme, tak je v relativně dobrým stavu. Jsou i horší hry, že jo. Ale když to zkombinuješ s Hardcore Challenge, kdy vlastně ti ta hra nedá nic zadarmo, tak jakýkoliv bug máš vlastně o důvod víc to vypnout a hrát úplně jinou hru. No, nebo tohle, to je taky boží. To je spíš smůla, než nějaký jakože... No, tak je to konzolový port, tak v tom případě se ale na konzolisti úplně vykašleli. Když vidíte vlastně... To je prostě neskutečné.